co je? Cítím problém. To mi kdo je? Cítím velký problém. Dobrý. Kledo. Čauku. Čauku. Jak to jde? No dobrý. Co děláš? A níž, tak chillujem. Na gauči. A jdeme za gauč. Vonku. A jde venku. Popelnici. A jde. To je tak benzínka. Jde. Netuším o tom. Chceš něco? Nechceš po mně přijet, já bych docela to, víš. Potřeboval hlídat. No. Počuješ má? No. Kdeže jsi? No, já nevím. Tak pošli mi GPS-ku a skočíme někde. Jo. No, alebo? Jo. No, akorát... Já nevím, kde teďka jsem. Budeš se někdy dostat? No, jak to tam vypadá? No, je to silnice, jsou to chodníky, stromy a velký baláčky. Mhm. Končí ta ulice, alebo pokračuje? No, jako. Jako, či tam je konec, alebo či ještě to jde ďalej? No to ještě hodně daleko. Mhm. Jaké jsou ty baráčky? Velké. Velké? Jaká je farba? Bežové? Hnedé? Pomoc! Hani mě jak pomoc? Nějaké auto. Dobře, já jsem musel si řadit. Joj, jak jsem se zlákol. Jo, počkej. No, teď už jsem... Jak se to tu jmenuje? No, teď jsem... Já ti pošlu kapese. No, no, jste s meškami pana? No čauko. Majdar. Co děláš? Jedu aktuálně. Jsem se zbudil. A kam jedeš? Nakoupit si jídlo. No. Já jsem teďka toval všem, co mám v telefonu. Nikdo to nezvedal, ale teďka před tebou mi to zvednu jeden strada. Tak já půjdu s ním a pak již tak přijdu za tebou, dobře? Dobře. Tak jo, to zatím. Čauko. Čau. S tím. Co? Nič, hovorím si, kto tu driftuje. Kto tu driftuje? Kur bokem, ne? Či ako? Jo, to je jasné. Hovorím si, aký sú tu driftéži? O kurňa, driftéže. O kurva, driftéži, no. Potrebuješ to trošku poladiť. Jo. Tak mi to polaď. Tak ale musíš ísť. Musíš si obísť toto celé a zastav sa dole do dielny. Jo? Jo. Tak jo, tak počkaj. A nebo počkaj, ja to pošlu tady. Čet mám? Rozumiem, že mňa táto zoberú ťa. V tom aute niekto je? Celka. No ja som. Pozor. Musím do dielny. Aha. Ja som ho nevidel ani v tom aute. Moment. Čauho, vzal jsem to s kletkou, vzal jsem to potěžku, tak mám takový pocit, že to nedělal úplně dobře to bylo tyčku. Mám takový pocit, že to byla velká chyba. Pohodě si jinak. Jo, trošku jsem se prostil, ale dobrý. Si píču. Čauko. Nazdar, malý. Jo, dobrý, co ty? Vydeš, umí to jde vytunět, to je jasný, čauko. Čauko. Nazdar. Trošku jinak, ale to nevadí. Počkej, jdeme. Opravíš mi to. Děk. A to jde nějak jako vylepšit, jakože to pojede třeba čistá. No tak to nevím. Čupě do toho se nedá úplně. Zdravím, borci. Tak kolik to tak pojede? 800? No, pojede to všetko asi. Cože? Pojede to plné bomby. A hoď mu na to čip. To asi ne, ale nie, to asi nepůjde. Cože, kolikos? Ale pozrieme sa, čo sa s tým dá spraviť. Dajte to do fullu. Jo to, chcel bych na toto svetlejší model.
Svetlejšiu modrú? No, no. Takové ako má táta. Akurát čo tam viem dať, tak to asi turbo. Co je kochá z toho batoba? Však je lebo letiť, je opina. Zaj. A takové čo je? A sme na 9000 dolároch. Aj s tou chábrou. Čo? Jo, jo. Toto ich nemám, to je smola. Tak ale tvoji chábry to asi určite zatáhnu. Či ako to je? No a se dáme Darcy, to zaplatí. Jako? Darcy, ten s těma hnědýma vlasama světla. Mhm. V černém triku. Co je kokos, to ještě tam bude trba? No to jsem zvědavý, jak to pojde. No? Ale se ty kokos nerozbí na tom. No takhle je pocit, že úplně stejně. No uvidím. A do tam ještě něco? Ne, to je všet. Tak to nic. Takže iniciály DD. Mhm. Dada, a vy jste co? Vy jste ho sekujete? Ší. A jdem to streknout, já to bude. Jste chceli vidět? Já. No dobře, tak mě vidíte. Co to ukázat svoje? No tak ty si se hlej. No? Budu se muset koupit o dvě velikosti věci, aby se mi tam ty svoje vesle. Síla. A Dujana, ty jsi jste? Mhm. To je jasný. Jsi za hladce. To asi nesete. Ti zavolám ženskou. Čekaj. Já ti zavolám slečnu. Malý. Jak jako? No, tetu ti zavolám. A co mi bude? Krpec, máš to hotové, po to vyzkoušej. Jako jo. To lepší, alebo ani ne. Ty piče, ne, tak budu to víc. Oh shit. Piče. No, dobře, dobře. Půjde? Dojo. Pěkné auto. Vidíte ti to lepšie, či ani ne? No, možná o malinko. Chtěl by to vyčip. Mhm. A poletí to 130. No, však keď bude větší, tak bude mať čip normálnu malce. Se to rozpadne. Hej no, kokos. Mám to mám zaparkovat. Kam to máš zaparkovat? Však tu máš garáž někde. Tady. Čau, špunte. Čauko. Švábe. Zamilovám švába. Si. Hej, švábe. Hej, komu si říká švábe, to švábe. Lekni. Hej. Rozeči, jako ono, dovaj. Juj. Jak to můžu volat? No, seba. Sebík. No, no, třeba. Tak dodám někam něco. Jdeš. Mm-hmm. Už to máš naplánovaný, co budem dělat? Mhm. To je vaše auto? Mhm. To je kokos. Dobře, dobře. Velké. Jo, to je dobře, to je dobře. To nedá odemknout. No, díky. Zase jeme, ona tam zase jeme. No čo? Sebi. No, nevím. Čo tak to děláš v městě? Jsem s tetama, jsem se s tetama, pořád se s tetama, pořád se s tetama. Mhm. No, pořád jsem pro komunistnosti a jsem, pořád jsem se učil zjistit, pořád jsem dostal dítko, pořád jsem pořádáček, no, pořád jsem dělal trnuka, pořád jsem jel na vody, všetko. A je balí ženy? Co? Či balíš nějaké ženy? No, ten stačí, aby jim řekl, už má číslo. Jako kam zbavit? Jako na dovolenou? Mhm. No to ne? Mhm. To mě zdáte, pošte na dovolenou. Juj. A to tam a to. Ženičko, to je to nic. To novou nepotřebuje. To je tvoje mama, že? Tak nevlastná? Skoro jako má mama. Mhm. Jenom je hodná. Hodná se než táta občas. Možná už docuké. Mhm, tak to má být. To je jasné. To je jasný, no. To je ono. Mhm. Co to je za tábořiště? Au. Mm-hmm.
bezpečně být. Proč to máte pokocadua? Ve speechy beach. No já znám jednoho takového pána, toho bys neznal, už to byl strašný demant. To už asi nepoznáš, on vletěl na dovolenou. A ten tady tomu říkal ve speechy beach. Ve speechy beach. A kdo to byl? No to byl jeden takový demant, to už nepoznáš. No. Kdo to byl? A jmenuje se demant? No jasně. Ne. Co to jo? A dál? No to já už se nepamatuju jméno, příjmení. Dobře, to už je jméno jméno. Demant. Mě druhý stojí za ten, co jmenuje zase kokot. Aha. No. Proč tady máte tak postavy, vy tady děláte přespávačky? No jasně, tady nekoupíte. Občas jo. Cože? Buď tu chodí často tvůj otec. Je, a co to jako dělá? Hraje se s babovkama. Tu tancuje. Tancuje? Jo. Co to je? No ty si můžeš pustit. Je. Co jsi kakos? O, Darcy, pojď sem na slovo. Můj dík. No co třeba tata? Co? Já chci tak jen, co jste si řekali? Nič taky. No, tak nic. No co tu je dál? Pojď pustit hudbu. Dobře. To se ti bude lubiť. Je to studa, ne? Vyzkušaj. Zkušte. Můžeš plavat? No, já se utopím. Chceme to učil. Já se tady chcem utopit. Chceme to teta učil. Co ty zkus, nevím, jestli to je student nebo ne. No, nebo tak. Není. To je dobrý. Ty je kokos. No. A co se tady dá jako dělat? Joj. Dobrý. Většinou tancuje, oddychuje. No, a já chci akci nějakou, něco zábavného. Akci? Mhm. No. V 9 půjdem do klubu, jestli chceš. No, chceš? Do klubu. No, pojďme se tancovat. No, dobré. No, já se to... Ale ne, že to řekneš tátovi. Ne, já jsem chtěl, ale... Moment, já jsem pospenkám na chvilku. Mm-hmm. To čím je to, co jak jsem vyrostl? Co mi jenom zdá? No čauko. Čauko. No to čo? To vůbec nepomohlo, vyjmu tady chyba. Dojde o chvilku jeden pán. Až takovou jednou paní. Pojdem s tím, za ním. Počuji malý. Hello. Já o chvilku, jak se to má, odběhnem si, asi na 15-20 minut, ale dám tě mému kamošovi. On má připravené nějaké věci pro těba, nějakou zabavu. A já se vrátím potom. A pojedeme potom do toho podniku, OK? No to je toto jakože to. No my tě odvezeme za ním. No tuto vedla mě kolegu, toto. Fast foodáka. Fast fooda? Prosím. No jasně. No já, on nekáže KFC, tak. A ne. Papa nekáže KFC. Tak pojedeme. A jaký to asi mekáž není, že? On půjde s tebou. Amadon. S tebou. Než se to otevře. Amadon, on chci s tebou. No. Dobré, půjde. Chci s tebou, tak zavěz do Beniz. Tam je ten ujo. Ujo. Než se to otevře. Já ti to otvorím, počkaj. Jako to dáš, všechno. Počkaj. Počkaj, to jsou zlé dvere. Tak, teraz můžeš. Ty jako hoštem někdo už to. Tak jedem. Přece se mi nechci, že to obsede. Počkej,
башим твой бронер, че то це чем штат. Чо? Это башим бронер, че то це чем штат. Я ти не розумієм, почекай ще раз топать. Що башим твой бронер, че то це чем штат. Єс, єс. Ну-ну. Ти що сам, ти що сам за чо? Б, два баки, б, б. Едам. Тому доби затачка, пішов сім бігу, сутай стужи. Ну, сніг, всі жидку поїдем на клад. Я суп профі рідіч. Я то видим. Ти кокос. Навім. Сіце очі мам, сіце... Sice oči mám na piču, ale karujem dobré. Cože to? Ale ty to vidíš jinak. Jo, to je bango. To nejdu za nami. Neboj se. Že tu nesu bango. Pome. Egej. Jupiter, Mr. Submaster. Блин, что я кокос? Не надо. Ах! Походи си. Ясно. Не урвал себе дверь. Tu je ten Ujo. To, to, jste tu. Čau. Čau, Špunte. Čau. Půjdeme na skutre? No jasné. Možná aj teta půjde, počkej, spýtám se jej. Tak asi nejde, dobré.